InstaSize je jednoduchou aplikací na úpravu fotografií, která na první pohled zaujme přehledným uživatelským rozhraním a celkovou jednoduchostí jednotlivých úprav. Hlavní slovo zde mají samozřejmě filtry, avšak ani ostatní funkce určitě nejsou navíc. Filtry, kterých je opravdu požehnaně, jsou skvělé. Téměř každý z nich je specifický a má své kouzlo a zároveň ne každý filtr se hodí ke každé fotografii, proto je jeho výběr určitě nejdůležitější. Kromě těchto filtrů aplikace nabízí ostatní rozšířené možnosti úprav, ke kterým patří úprava teploty barev, kontrastu, jasu, saturace či zvýraznění stínů. Pokud navíc fotíte osobu, nabízí aplikace jednoduché možnosti ke zdokonalení daného člověka, ke kterým patří například retuš, vybělení zubů či vyhlazení. Fotku si samozřejmě můžete oříznout, vybrat poměr stran a po případě dát pozadí nějakou tapetu. InstaSize sice není druhým Photoshopem, ale pro základní a jednoduchou úpravu je téměř dokonalou aplikací. Stáhnout si ji můžete v App Store zdarma, avšak pokud budete chtít zpřístupnit všechny filtry a ostatní funkce, budete si muset připlatit 100 Kč měsíčně. Není to zrovna málo, avšak pokud sdílíte své zážitky pomocí Instagramu, určitě tuto aplikaci oceníte.